V současné době bychom si mohli připomenout, dá se říct skoro památná slova premiéra Fialy, jsme ve válce. Ty se začínají naplňovat a nejenom v naší zemi. Můžete nám k tomu něco říct, pane Zbořile? Obecně v politice je zajímavé, že dlouhé projevy, ať jsou jakkoliv vášnivé, nikdy nezaujmou tolik jako jedna jednoduchá věta. Pravda vítězí, to je na začátku vzniku Československé republiky a ten její doplněk, ale dá to fušku, jak říkal Jan Masaryk, je celý program první republiky, možná i, že by mohl být programem i dnešní. Joe Biden, když řekne, udělali jsme to, dokázali jsme to a mluví o vyhození Nord Stream 2 do povětří, tak říká, jsme ve válce. A Petr Fiala by měl jako historik vědět, že když řekne, jsme ve válce a když to řekne bez souhlasu své vlády, když to řekne bez souhlasu parlamentu, obou sněmoven parlamentu a zejména hlavy státu, který zastupuje stát navenek, jak máme v ústavě, tak říká jednu důležitou větu, kterou si musíme všichni zapamatovat. Tam nejde o to, jestli ta věta byla vyřčena v nevhodný okamžik, ale o to, zda by měla právní základ a pak zda to nebyl příkaz k různým vojenským složkám, včetně těch 30 tisíc vojáků a 200 generálů, aby už začali něco dělat. Zatím to vypadá tak, že nebudou střílet ještě, že budou sestavovat mobilizační seznamy a že budou hledat výcvikové prostory, ve kterých se budeme učit válčit my i ukrajinští vojáci, respektive podle jeho slov budeme učit ukrajinské vojáky bojovat, což je docela odvážné tvrzení. Já si myslím, že to bude přesně naopak, ale řekněme, že to tak, že to myslí upřímně. Ale pak existuje už celá další plejáda různých výroků, které někdy se snažíme přehlédnout. A ono to nejde. Sestavování mobilizačních seznamů, nebo jak se tomu dneska říká, administrativní odvody, anebo rozesílání dotazníků nemocnicím a různým zdravotnickým zařízením z těch stále existujících krajských vojenských správ. To je přímo administrativní rozhodnutí, bez kterého se válka vést nedá a která je důležitá pro to, aby ta válka mohla začít.